Tak dneska brankář. No, přiblížili penaltu. Dráma, ráma. Sejčo rámu. Ne, jak to dobře kopne, vole, jak to dobře. Hezky! Hezky, ty vole, kurva, chlapec se nezdá. Jeden dobrý zákrok, pěkný. A začneme! Ty krás. Dlouhý. Skočí mu. Ty vole. Hele, rohy dá, ne? Ty vole. Kurva, tam jsem. Trošku vedl. Na to je ruka. Jako kde? Já to saber, saber! Už toho trochu moc. Hraj, to je sebro! Balón, nemáme rukama! Nic se neděje! Co to je, nevíš? To jsem jedenáctka, co se nevím. Kozel. Spartak! Spartak, kde je Sparta? Spartak! Spartak! Ty vole, tak to je bomba. Jsem z toho venku. Ty, to byl faul. No, on ho držel. Držel ho. Proč jsem zavřeli, vole? Tak takhle se to nedělá, si podám pitlík, ne? Dík. Takhle se nabízí, ne? Že to třeba takto ty obědi, tak to nabídí všem. Já nechci dík. Chceš pivo? To si nevím, ty jo, ode mě by se ho znal. Dobrý, Tomáši. Já nechci, děkuji, jsi hodnej, děkuji. On by si vzal ten pytlik, který dali. Klukovi nabídni, ne, ten si určitě vezme, prosím tě. No, ten si vzal všechno. A vem si, hrst, vem si hrstičku. Jo, děkuji. Ne, ne. Ale je tlustej dost, po celé. Na co varuju tě, jestli mě poleješ, budu naštěvná. No jasně, jak jsi tam najíst. Nedostal najíst. Ty vole, to je, vole, oši. Doma. Už ne, zavoláme jí pak, jo? Pojďte na druhou!
Hoši, a nikdo tam s ním není! Já si myslím, že se to hraje většinou na té naší půlce teda, zatím. To jsou dneska ty balony nejdou, vole. Pomoc! Kdyby se presovali všichni, vole, tak už se tam zpátky balon nedá, vole. Nedá, no. Ty, to jsou fauly. Nevadí, zakončil, dobře! Aspoň zakončil, Joši. Davide, musíš zůstat na něj, jo? Jsem do toho, tam půjde o toho. Jande, spřehojte si to! Není ti zima? Michale, cukni ještě, jo? Jadu! Tak, to je ono. Jenom bundu a trošku ukrytu, jo? Dova, nevadí. Pavel! Pojď, pojď. Záda! Ne, my mikinu zapnou. To bylo spíš takový, že to... Dobře! To je škoda. Pojď! Nabídka! Hezkej balón, to je ono, Jandis. Výborně. Vole. Proč to tam, vole, švrdlá, vole, já bych ho vyhodil. Offside. No, to víš, že naši, ne? No tak asi hraje blbě, ne? Byli tam oba. A mě, vole, jak to zvedá, vole, to má držet celou dobu, ty vole. Vole, to tam má jak na vánoční, vole, jak na vánoční průvodu, ty vole. Vole, nebo si to vem sám, vole. Něco to máš, vole. Ven se rozběhnout! Pojď! Jak může hrát? Dneska mu to nejde. Hele, karta. Už já jsem půl hrát, abych vám to ukázal, tyjo. Ale co asi ne... Ty hráči, vole, než přiběhnou tam a zpátky, aby už nebožrali, to byla taky výhoda, tyjo.
A já bych teda, mě by to pak omezovalo, víte, abych nemohl se sobotu chodit, když se mi nehraje. Ale pojď, pomoci, hele, hele. Záda! Pojď se mu ukázat! Kde balo? Žiži, a teď startuj. Pojď sám! Můžu to. Pavel může! Záda, Pavle! Záda! Pojď! Hej! Pojď, Pikar! Hned! Jdi sám. Kouže, vole, no. Asi to kouže, no. On je to prý bahno, vole. Je to bahno, ale podívej. Tak se dá tady. Tak, záda. Sám, Vaša. Vaša, nabídka, hoši. Záda. Dobře. Pojďme. Tak, dej to. Pojď už si stejné, vole, doběhnou. Mrťas, dej! Tam je! Pojď